Se mnou tady sedí Tomáš Rolinek, který oznámil ukončení své hokejové kariéry. Trošku taková nečekaná zpráva, nemilá zpráva pro všechny fanoušky, nejenom tedy pardubické hokeje, ale vůbec hokejové fanoušky jako takové. Proč jsi se tak rozhodl? Já musím říct, že abych to shrnul v rychlosti, tak nějak, tak po té operaci, prostě, která proběhla úspěšně, já jsem si myslel, že jsem zpátky, že prostě vrhnu se po operačním stavu prostě do zpátky trénování, tak abych byl připravený 100%, ale v té době covidu, teďko v tom době netrénování, kdy já jsem, dá se říct, neměl na to, abych se 100% připravil na to, abych 100% odváděl tu práci tady pro Dynamo, jsem viděl, že nazral čas, abych svoji hokejovou kariéru ukončil a zjistil, co obnáší potom život po hokejové kariéře. Dá se říct, že tedy tahle složitá epidemická doba vlastně urychlila ten konec tvé kariéry? Je to taky jeden z důvodů. Není to samozřejmě úplně ten důvod, ale já nejsem nejmladší, samozřejmě nikdy bych končil, ale tahle covidová nákaza to urychlila ten můj konec, ano. Co přesně se dělo v tvém těle ty poslední měsíce? V čem byl ten problém a co jsi podstoupil? Tak podstoupil jsem to, že jsem mi tělo vypovědělo svým způsobem tak službu, že už nechtělo jít na hranici trénování, nechtělo se prostě obětovat pro to, abych já byl připravený. To znamená, že jsem zjistil, že už nemám na to, abych prostě dohnal kluky v době té nákazy, ať už běháním po lese, nebo po té nemoci covid, kdy ty plíce hůř se dejchá a i to má nějaký vliv. Takže najednou jsem zjistil, že jsem postavil před otázku, ano, tak pojď se vrátit do klubu, ale nebudeš 100% připravený, budeš prostě tam paběrkovat a svým způsobem brát místo někomu. A nebo prostě s čistým svědomím, tak jak to mám v sobě nastavený, prostě řekneš, nemá to cenu, nemám na to, nedokážu se připravit a proto jsem skončil. Předpokládám, že první, s kým si to konzultoval, byla rodina. Jasně. Jak jsi to řekl? Probudil ses ráno a řekl, tak končím s hokejem? To ne. Takhle to úplně nebylo, protože musím říct, že manželka mě má totálně přečetený. Jo? Takže věděla, že se mnou něco děje. A já jsem takový, že spoustu věcí, ono, i když se to nezdá, tak já si spoustu věcí v sobě jakoby nosím a nechci je ventilovat. Já mám rád svůj klid. A nechci být ani středem pozornosti někdy kolikrát, protože vyhovujeme to tak, jak to mám nastavený. Proto ani nejsem milovníkem sociálních sítí a takovýhle, abych prostě takhle to mám. A věděl, jestli se mnou něco děje, tak samozřejmě jsem jí to řekl, co se mě honí za myšlenky, tak si myslela, jako, že i dcera, i potom syn, ta nejmladší dcera z toho ještě takový rozum nemá samozřejmě, ale tak to těžce nese, tak si mysleli pořád, že to dokážu překonat, protože jako já ten hokej vždycky jsem obětoval 100%, jsem musel pro sebe být připravený, ať už jsem se připravoval sám nebo s týmem, vždycky prostě můj hokej byl založený na dobrý fyzický kondici. No ale viděli mě kolikrát, že tu chuť do toho trénování a takovou tu, ne že motivaci, ale takovou tu jako najednou ten drive do toho, že prostě jsem díky tomu covidu malinko i ztratil a to byl takový ten důvod, když si oni říkali, že jo, něco se děje. Nepřejeme si to, aby skončili. My chceme chodit na ten stadion. Samozřejmě další důvod je z toho, že diváci nemůžou chodit na stadion, takže já když jsem vždycky vyjížděl na ten stadion, doma tady v Dynamu, tak jsem koukal prostě do hlediště a viděl jsem, že tam ta rodina je a to je prostě to je další takový ten milník, kdy si říkáš, aha, tak bez diváků není to ono. Takže ono je těch důvodů strašně moc. Já když jsem se teď rozpovídal o tom, tak ono za chvilku ze mě vyleze další důvod, ale to je prostě, těch důvodů je několik a tak se to sečetlo a já jsem zjistil a i to tělo mi prostě řeklo, že nemá cenu, abys to lámal přes koleno, protože bys nebyl dobrý hokejista, nepomohl by si tomu Dynamu, takže je lepší to ukončit. A nemůže se stát, že teď získáš tu energii, uvidíš po návratu hokeje zpátky na stadiony, že ti to prostě chybí a že se do toho znova pustíš? A že by si třeba po čase ještě něco takového změnil? Může to vůbec u tebe nastat? Myslím si, že ne, protože kolikrát se stane, že uděláte nějaké rozhodnutí a někde v hloubi duše prostě nad tím začnete pochybovat a říkat si, jestli to náhodou nemohlo být jinak, ale za tu měsíční dobu, co já jsem nad tím spekuloval a rozmýšlel se,
tak cítím prostě, že to tak mělo být opravdu. Já jako, ano, otázka je, pustím si televizi, bude hokej, nebo samozřejmě je to bez diváku, takže na hokej nebudu moc jít, ale pustím si hokej v televizi a najednou tam bude hokej. Co to se mnou udělá? Myslím si, upřímně, že nic. Myslím si, že jsem si to v sobě uzavřel, a protože tomu, abych já mohl hrát hokej, tak potřebujete prostě dnes a denně trénovat a mučit to tělo, a já to teď momentálně nedokážu. Vzpomeneš si na ty momenty, kdy jsi se vlastně poprvé dostal do Dynama, a kdo tě sem přivedl? Pamatuju si na to, tak já jsem svoji hokejovou kariéru začínal ve Žďáru nad Sázavou, kde jsem se i narodil a kde ty první krůčky, kdy mě táta můj přivedl na ten led, a vždycky jsem hrál většinou o 2 roky staršíma klukama. A vím, že díky Zbýňkovi Kusimu, který chtěl, abych přišel, a pan Střída tenkrát dělal skauta, který se na mě jezdil dívat do Žďáru, už tenkrát, což bylo rok 97-98, tak díky těmhle dvou lidem já jsem prostě přišel do Pardubic. Přitom si říkal, že tvým vysněným klubem byla Dukla Jihlava. Bylo ti to trochu líto? V tu dobu ne, protože když jsem o tom mluvil o tým mým vysněným, protože já měl ten sen vždycky hrát za Duklu Jihlava. Od nás ze Žďáru se jezdilo, když na hokej, tak do Jihlavy, protože to bylo nejblíž. A proto i já jsem jako dítě fandil Dukle Jihlava. Psal jsem si veškeré výsledky, protože jsem poslouchal s mikrofonem za hokejem, takže tenkrát, kdybych já se chtěl podívat 10 kol zpátky, jak se to kolo hrálo, tak bych listoval asi 3 minuty, dejme tomu, než bych to našel, když to dnes v době telefonu si to najdete za 5 sekund. Jo, ale abych odpověděl tu otázku, tak sen byl za Duklu Jihlava, ale prostě v tu chvíli, kdy jsem dostal nabídku z Pardubic, tak jsem věděl, že se hraje vyšší soutěž, a byl jsem rád za to. To je vzpomínka na ten přesun sem, ale teď třeba vzpomínka na první extraligový gól. I to se dá pamatovat. Já myslím, že to je takový zásadní moment té kariéry. To 20 let zpátky jsem se díval. Jo, je to. První moje zápasy byly, když čtvrtá lajna většinou seděl, hrál se na 3 pětky a skočili jsme na 1-2 střídání v roce 98. Ale pak ten gól jsem dal proti Litvínovu doma. A vím, jak jsem ho hrál, přesně, já si ho pamatuju, že spoza brány jsem, byla nějaká akce a spoza brány já jsem nahodil puk před bránu a gólman si to srazil do brány, takže to byla moje první radost, jako kdy já jsem ten gól mohl dát. Ale už je to dlouho, no. Byla nějaká jiná pozice, než na které si hrál, kterou by si třeba být brankářem? Bylo to vůbec někdy v úvahu? Já nevím, jestli to náhoda, se zeptat na tohle, nebo jestli to víš. Protože můj sen a velký koníček takovej, nebo budu mluvit o tom snu, můj sen byl vždycky tak, aby, sice se to nemá přát, ale aby 2 golmani se v zápase zranili, bylo jim špatně, odešli ze zápasu prostě. Tak to je, přináší to ty zápasy zranění, samozřejmě nikomu nechcete přát jako zranění, jo. Ale takovej ten vnitřní pocit, jako co by se stalo potom, tak já to vím okamžitě, já bych okamžitě šel do té výstroje, golmanský, přelíkl se a ten zápas bych šel dochytat. Já doma mám golmanskou výstroj, já když jsou nějaké chvíle a možnost zahrát, tak já prostě se převlíkám do golmanské výstroje a jsem brankář. Věděli to trenéři v klubech, kdy jsi hrál, že taková možnost tady je? Myslím si, že ne. Tak tohle, takovouhle věc neříká, se moc jako trenéru neříká, ale hráči to věděli. A myslím si, že bych ani nedal prostor trenérům v tu chvíli, kdyby se 2 golmani zranili, protože stejně by nemohli nic dělat. Tak já bych byl, než by oni by vymysleli, co se bude dělat, tak já bych byl v té výstroji a byl bych u ledu připravený naskočit. Byl jsi někdy blízko takové situaci? Ne. Já vím, že se tohle stalo, jestli se dobře pamatuju, několik let zpátky v Berouně. Záviděl jsem, opravdu seděl jsem u internetu, když jsem to viděl. Záviděl jsem, že se to stalo někomu a ne mně. Ano, přiznávám se, byla to závis, se dá říct. Ale mě to nikdy nepotkalo. I když jsem to hráči věděli, tak chtěl jsem to, tak mě to nikdy nepotkalo. S Pardubicemi si vyhrál tenhle ten pohár, který tady vidíme za sklem, a byl si 2x ve finále. Co si vybavíš tady z těch nejslavnějších období v Dynamu, kdy jste zvedali tenhle ten pohár na hlavu, nebo kdy jste bojovali ještě o další 2 tituly? Neúspěšně. V krátkosti, tahle sezóna 2-4-2-5, ta začala špatně.
tam po 6, po 7 zápasech odešel trenér Výborný a přišel pan Martinec. A od té doby se to nastartovalo nějakým způsobem, myslím si, do dneška. I to sobě mám, že i kdyby vydržel pan Výborný, tak ta sezóna by se mnohem zlepšila, takže si nemyslím si, že by jeho chyba byla to, že se ten tým 6krát za sebou prohrál. Ale přišel pan Martinec a od té doby se změnila spousta věcí tím, že to všechno šlo nahoru a najednou ta sezóna plynula tak nějak, že každý hráč si to užíval. My jsme tam měli spoustu zážitků, jo, v té sezóně, ať už týmové akce, kdy si celý tým dá pivo a baví se spolu, zavře se v kabině, nebo jede ze zápasu, dá si pivo. To jsou takové věci, prostě, které ten tým v té době stmelili. A my jsme vyhrávali a došli jsme až do toho finále, kde jsme porazili Zlín 4-0. Ty už si to několikrát říkal, že pro tebe titul nemá takovou hodnotu, nebo není to takový zážitek jako záchrana tady extraligy v Dynamu Pardubice. Můžeš to nějak popsat, v čem je ten zásadní rozdíl a proč upřednostňuješ ty záchrany? Já bych neřekl zážitek, to ne. Vyhrát titul je obrovský zážitek, ale taková cena nebo taková vážnost toho pocitu je tu soutěž udržet. Vys loňská sezóna, kdy prostě to bylo tak špatná ta sezóna, prohrávali jste, já přišel 15. ledna, všichni hráči dole, výměna dvakrát trenérů, nedařilo se to nastartovat a viděli jste, že baráž není. A teď co budete dělat, protože 15, 16, 17 bodů jsme ztráceli 15. ledna. Co teď s tím? Takže tohle pro mě bylo, nikdy jsem to neřekl, že tohle pro mě bylo, jak vyhrát titul. Ne, že je to na stejný úrovni, jako zážitek stejný. Ne. Vy nejdete slavit, po titulu jdete slavit do ulic a plácáte se s fanouškama. Tady jste strašně rád za celou organizaci, že nemusíte příští rok hrát první ligu a nevíte, co s tím klubem bude. Spousta lidí přijde o práci. Takže pro mě tohle bylo tak strašně cenný. Že to srovnám s titulem, ale ty zážitky jsou samozřejmě lepší s titulem. A věřil jsi té záchraně, když jsi přišel v téhleté vlastně na první pohled i matematicky skoro beznadějné situace? Věřil, protože kdybych nevěřil, tak jsem se nevrátil. Tak bych je v tom nechal teoreticky vykoupat. Tak bych si řekl, ale tak proč já bych tam hazardoval s tím, vracel se a proč? Tak já pomůžu Vrchlabí, postoupíme prostě do první ligy, jo, a bude veselo. Takže kdybych nevěřil, tak se nevracím. Tak mi to za to nestálo. Ale já věřil, že opravdu musím říct, že kdyby bylo starý vedení, tak bych věděl, že se nevrátím, protože nemůžete spolupracovat s někým, se kterým si nerozumíte a prostě jo a další chyby a to ne, ale věřil jsem, to, že to dopadlo, to je super, ale ono to nemuselo dopadnout, ale já prostě věřím. Takže je to vlastně takový happy end, jak ve filmu za tu tvou kariérou, že ten tvůj nejcennější počin, který si pro ten klub udělal, byl ten poslední. No ono to teďko je, když jsem ukončil kariéru a nenoskočil jsem do dalšího zápasu, no, kde fakt to tak je. A ještě jsem v posledním zápase dal vlastně gól, jo? Poslední gól, takže jako teď, když si to řekl, tak samozřejmě to tak zní, jako je to jak krásný happy end, ale ty nervy a to všecko prostě... Ale ano, stálo to za to, jako jo. Dopadlo to prostě dobře a bomba. A extraliga tady je dál a s novým majitelem a ty časy můžou být jenom lepší. Kdo ovlivnil nejvíc tvoji hokejovou kariéru? Už jsme zmiňovali Zbyňka Kusího, který tě převedl ze Žďáru do Pardubic a teď se chci zeptat spíš hráči, spoluhráči, trenéři. Musím říct, že na jako spoluhráči, ono je... Já bych strašně rád vyjmenoval 2-3 lidi, se kterými jsem si nejvíc sedl. No, ale ono s každým spoluhráčem nějak se vyvíjíte a on vám pomáhá k tomu, aby byste byl dobrý, on byl dobrý, takže nejde vyzdvihnout jednoho. Já samozřejmě můžu vyjmenovat 2-3 hráče, se kterými jsem si nejvíc i lidský sedl a i hokejově. Ale zase si myslím, že to bude nefér k dalším hráčům, protože i ten titul, i mistrovství světa, i prostě sezóny, kdy se tady nedařilo, tak je nefér vůči dalším hráčům, protože každý hráč vás posunoval dál. Díky tomu, že já jsem hrál s dobrýma hráčema, tak jsem mohl jít do Ruska. Díky tomu jsem mohl se dostat do národního týmu. Takže každý hráč na mě měl nějaký vliv, že mě dokázal posunout a já jsem měl kariéru takovou, jakou jsem měl. A trenér, který byl třeba něčím atypický, že jsi to nikde jinde nezažil? Zažil jsem spoustu skvělých trenérů, spoustu. Můžu říct průměrných, to je horší. No, průměrných a samozřejmě horších.
Ale tak v národním týmu mě vedli dva trenéři, že? Pan Hramčík a Vladimír Ružička. Ale v tom klubu nemůžu říct jednoho, protože ty trenéři se tak strašně měnili. Můžu říct na začátku mé kariéry pan Hříha samozřejmě, jo? To určitě. Ten mě ovlivnil nějak a i vlastně, dá se říct, i díky němu jsem neměl tu kariéru tak jednoduchou, protože jsem se tam prošel i nějakým pádem, jo? Šel jsem na hostování pryč z Pardubic a to byl další nějaký zlom v mých kariéře. Když dostanu otázku, tak na to odpovím, protože to byl asi takový ten důležitý zlom v té kariéře, protože tam jsem si uvědomil, narodila se mi dcera, uvědomil jsem si, která šla na operaci a uvědomil jsem si, že takovýhle hráčů, jako jsem já, je spousta. Je spousta a seš ty na hostování, můžeš se podloukat extralize, pak budeš hrát první ligu a nedokážeš nic. A tam se ve mně něco zlomilo a zjistil jsem, že za prvý 100% a za druhý ty musíš udělat něco víc, aby si tě samozřejmě trenéři všimli na tréninku, že hraješ dobře, tak tě posunou ze třetí liny do druhý, do první a posunou se tak. A i pro ten tým. A tam se něco ve mně zlomilo, že jsem najednou byl jiný hráč, protože já byl vždycky mladý, šikovný, já dával spoustu gólů, spoustu nahrávek. Ale takovýhle hráčů je dnes a denně, vám každý řekne, že jich je spousta. Ale já byl něčem jiným. Aby jsme se uvedli do kontextu, v jakém roce to bylo a kde? 2003-2004 mě trenér Hříha poslal do Litvínova, a kde jsem potom v prosinci v lednu jsem přešel do Liberce nakonec dokončit sezónu. Takže tahle sezóna pro mě byla taková, že jsem si uvědomil, že já nemůžu hrát takhle, jak hraju. Prostě to je špatně. A teď se posuneme k té výjimečnosti. Reprezentaci už si několikrát oťukal. Rok 2010. Já myslím, že každý, kdo si na to vzpomene, je to náš poslední titul českého hokeje na mistrovství světa, tak si prostě musí vybavit tvoji roli, která tam byla. Pojďme třeba k tomu finále. Autor vítězného gólu. Možná, jak si popisoval ten tvůj první gól v extralize, nebyl trochu podobný? Tak kdo mě zná, a i mý kamarádi, moje rodina samozřejmě, oni ví, že já krásný góly jsem nedával si kariéře. Já je můžu spočítat na prstech jedné ruky, kdy jsem dal krásný gól, kdy jsem projel celý hřiště. Možná žádný. Ve Vrchlabí, já si tě pamatuju. Já jsem tě zažil ve Vrchlabí, oni. No, ne, prostě, jo. Takže moje kariéra byla taková. Já přesně vím, kde ty góly padají. Prostě, tak by to měl každý hráč nastavený. Před brankovištěm, kde to prostě hráče bolí, ale tam ty góly se můžou od vás odrazit, může vás to trefit do kalhot. Já dal spoustu takovýchto gólů od nohy, nohou, památné góly v tom finále prostě. Takže já takovýchto gólů dal spoustu, ale jenom díky tomu, že jsem před tou brankou byl. Kdybych si to hrál po koutech někde a nejel do té brány třeba konkrétně v finále mistrovství světa, tak bych ten gol nedal. Tam ale to nebylo úplně snadné mistrovství světa. Předcházela tomu snad desítky, nějakých 25 omluvenek z NHL. Tomu týmu se nedávaly moc velké naděje, ten rozjezd nic moc. A pak to takhle cvaklo a to byl ten zápas s Lotyšskem, kde si zase tu hlavní roli hrál ty. No, mně přijde svým způsobem teď s odstupem času 10 let, když se na to podívám, tak to byla strašná náhoda. Jako, jo. Ty dva góly moje v oslabení, abych tady nemluvil o tom šampionátu. Jo. Ty dva góly. Skupině. No, my jsme potřebovali, to byly poslední dva zápasy v osmifinálové skupině, vyhrát, tak aby jsme postoupili do čtvrtfinále, což se mohlo poprvé v historii stát, že český tým nepostoupí do čtvrtfinále. Absolutně nepředstavitelná forma toho, že by se to tak mohlo stát pro mě jako, a i pro hráče. Jako, jo. Ale pak ten zápas s tím Lotyšskem, to byla náhoda. My jsme první gól 2-1 jsme jeli, Petr Koukal mi dal nahrávku, já jsem to pod rukou nějak prohodil golmanovi. A druhá věc, to samý, vypíchli jsme puk, Petr Koukal mi v našem pásmu nebo ve středním pásmu nahrál, já jsem jel a za modrou jsem vystřelil, protože už jsem třeba neměl sílu tam k té bráně. No, hezký gól, to byl ten možná jeden hezký gól, kdy to tam golmanovi šlo nad ramenu a byl gól a zrovna ten moment jsem tam měl svoji maminku a sestru za tou bránou, kde já jsem ty dva góly dal, tak jsem tam skočil na to plexisklo a já jsem ji viděl kolikrát prostě v tuhle fotku a oni tam stáli, já jsem se radoval s nima. Tak teď to víme, hezký. Proč jsi tam skákal. Jo, na to plexisklo, u ten druhý gól, tak to bylo, protože tam byli. Vybaví se ti, hodně se o tom mluvilo, že tam byla nějaká řeč Jaromíra Jágra v šatně tenkrát. Vybaví se ti něco, o čem se ještě nemluvilo v souvislosti s tímhletím památným a pro Českou republiku posledním mistrovským šampionátem?
Co se tam změnilo? Co vám řekl? Nebo co byl ta roznětka, že se to najednou otočilo? Něco nového neřeknu, protože my jsme o tom napovídali, ať už po šampionátu, hnedka se na tom, o tom napovídalo, byly pořady, besedy, kdy se o tom mluvilo. Takže něco nového, co bych teď si s odstupem času 10 let mě napadlo, to já nevymyslím, nebo neřeknu prostě, to ne. Ale já musím říct, že to loupež byla, tak jak se to potom povídalo potom, protože s náma nikdo absolutně nepočítal před mistrovstvím, se nám smáli na švédských hokejových hrách, že si s tímhle týmem jedeme, protože opravdu tam bylo 25 omluvenek, tak si s tímhle týmem jedeme. Ale já zase odpovím za to, že prostě ten tým byl tak ne že nabuzený, ale tak prostě strašně rád za to, že to má, že na to mistrovství je, že by se obětoval. Že by prostě těm klukům, kdybyste řekli, budete hrát dva dny, prostě jeden zápas, tak oni ho budou hrát. Nebude nikdo remcat, že to je dlouho a že je bez večeře. To jsem dal příklad, jenom nic chytřejšího mě teď nenapadlo. Jo, ale prostě nikdo by neremcal. To znamená, že jestli někdo byl ve čtvrtý léně, bylo mu to jedno. Byl strašně rád, že na to mistrovství je, protože pro spoustu kluků bylo to první mistrovství. A nebo druhý, ale z větší roli už. Jo? Takže ty kluci byli strašně rádi, takže by se pro ten tým obětovalo. Nešlo to celou skupinu, ale pak se něco zlomilo, dejme tomu, jo, mohl to mít motivační řeč Jaromíra Jágra, jo, z kluku to spadlo nějaký stres, no, tak dobře, jo, a on, Jarda něco řekl, no, trošku se odvrátí pozornost, začalo se řešit, ne náš výkon, začal se řešit, jakoby, co Jarda řekl, jo, co s tím způsobilo takovéhle věci, kluci, internet fungoval, jak si to přečetli, a může to být jeden z těch momentů, protože do té mozaiky, to není o jednom momentu, že teď to jde, ale do té mozaiky se naskládá tolik momentů. A nám se to zápasem s Lotyšskem a potom s Kanadou v osmifinální skupině povedlo. Jeli jsme za titul. Což by stejně nikoho nenapadlo. A teď mi řekneš, že tu klíčovou řeč si pronesli jako kapitán. Ne, klíčovou řeč ne, tam já jsem nebyl. Já musím říct, že pro mě jako být kapitánem obrovská čest na tom mistrovství. Jako jo. Ale musím říct, že tam v té kabině samozřejmě měl by kapitán Jaromír Jágr jednoznačně. A když ne Jarda, tak dalších 3, 4, 5 kluků, který by to zvládli stejně jako já a o tom to C-čko stejně nebylo. Jako to není, že někdo to má, tak si z něj sedm na zadek. Vůbec ne. Ba naopak, celý to bylo o tom týmu, že prostě každý byl strašně rád a vážil si ty možnosti, že na to můžeme mistrovství být. A všecko se to sloučilo do té jedné mozaiky a i ty čtvrtfinále na nájezdy. Takže nikoho jsme nepřehráli. Švédové v semifinále vyrovnali jsme těsně před koncem na nájezdy, tak zase všecko bylo prostě vydřený, nebylo to prostě tak, jak když jdete a nastoupíte a vyhrajete 5-0, tak si svým způsobem, jo, je to super, ale nevážíte si toho tolik, jak když to je takhle prostě, máte kusíček o to, abyste vypadli jel domů. Byl jsi tehdy nejblíže k tomu, aby si hrál NHL? Ne, já... Sen. Já nikdy neměl sen hrát NHL. Protože já, když byl mladší, tak já takovýhle hráčů, jak jsem říkal já, bylo spousta a navíc v té době frčeli prostě silný, velký, tu, už jenom když jste se ve 20 nebo v 18 letech jste měli na draft a měl jste 195, tak byl velký předpoklad, že půjdete. A jo, a se srovnatelně stejným hokejistou prostě neměl šanci menší. Takže u mě žádný šance nebyla, jenom nějaký náznak po mým mistrovství prvním 2006 bylo, že možná jako, že jo, ale jenom jako náznak, nic, nějaká nabídka nebo to vůbec ne, jo. Takže já nikdy neměl šanci hrát NHL, nebo možnost hrát. Kdyby ta šance byla a práce na farmě, tak vím ze svojí povahou, že bych do toho chtěl jít a zkusit to, protože člověk prostě by to měl vyzkoušet, když tu možnost má. A buď by to jsem to dokázal, nebo ne, ale prostě nikde jsem tu možnost neměl, takže jsem o tom ani neuvažoval. Jaká byla zkušenost 4 roky v KHL? Úplně jiný svět? Pro mě super, protože jsem poznal novou soutěž, lepší soutěž hokejovou, protože tam v té době oni z toho chtěli udělat ze Superligy KHL, takže po vzoru NHL, takže snažili se ty hráče kolikrát i přeplácet, tak aby tam ty nejlepší hráče dotáhli se NHL taky, kolikrát tam se vraceli a Jaromír Jágr tam byl hrál. Takže měli základ v tomhle, ale pro mě super, protože já tam šel svým způsobem se stažneženým zadkem, protože jako jdete do jedné soutěže, jo, neumíte řeč, i když ta ruština je strašně podobná, takže a musím říct, že mě pomohli zase. Je to samozřejmě na jednu stranu lepší, když jdete do týmu, kde jsou dva Češi, za mě tam byl Honza Marek a Jarda Kudrna, který mi pomohli. No a ty další 2 roky jsem tam potom už byl sám a
ale já jsem strašně rád, že jsem takový ten obzor zase nejenom z extraligy, protože NHL jsem nehrál, tak nejenom z extraligy, ale mohl jsem v KHL hrát a i nějaký góly tam dát a jako samozřejmě nepovedlo se vyhrát titul, což děláte pro to, abyste vyhrál, byl nejlepší. Ale jsem strašně rád a do dneška si píšu prostě s realizačním týmem jako Magnitogorsku a jsem za to rád. 155 bodů za ty 4 roky, to rozhodně není málo. Děleno 4 teda 155 bodů, kolik je to na sezónu? Ono tomu, jako, to číslo zní hezky, ale potom, když to na sezónu vemete, to není jako nic, nějaký extra body, ale jako a jsem rád, že si na nás si vzpomněli a vlastně ono to letí 4 roky zpátky, jsme měli hokejovou exhibici tam a pozvali nás, když bylo výročí tam založení hokeje. Pojďme k tomu, co tě teď čeká. Plánuješ, že by si u hokeje zůstal, pokud bys dostal nabídku přímo v Dynamu? Co kdyby přišla nabídka z jiného klubu? Jak by si na to nazíral? U hokeje chceš zůstat? Když u hokeje bych chtěl zůstat, nechci trénovat. Vím, že nechci trénovat. To prostě v sobě mám jasně nastavený, že by mě to nenaplňovalo. Ale když by přišla nějaká nabídka z hokeje z Dynama, která dává smysl mně a hlavně i klubu, kde já bych mohl pomoct, kde bych mohl si nějak realizovat tak, jako, že by to k něčemu bylo, tak proč ne? Ale jako já nechci plánovat nic a říkat teďko, že bych chtěl tam, tohle by mě bavilo, tohle ne, vůbec. Ten život jde dál a když mají přijít nabídky, přijdou, když ne, tak ne. A já si vymyslím sám něco, takže uvidíme. Fotbal, to je vlastně tvoje vášeň. Kdyby si nebyl hokejistou, byl by si asi fotbalistou. Těžko říct, jsi na takové úrovni, ale je to tvoje vášeň. Je. Já to mám strašně rád. Já tenkrát ještě, když jsem byl v Pardubicích, tak přes léto jsem to neměl povolení, ale hrál jsem kousek ve Žďáru za FC Jivový. Na tajnačku, to jsem nikdy neříkal. No ale pak, čím jsem byl starší, tak jsem si samozřejmě tu klauzuli do té smlouvy prosadil, tak abych profesionální smlouvy měl, že v létě můžu hrát fotbal. A já ten fotbal miluju, mám ho rád. Hrajeme, teď je to zastavený, ale hráli jsme B třídu. Takže se samozřejmě těším, že za kluky naskočím a že absolvuju s něma zimní přípravu, dejme tomu, abych byl na jaro fyzicky připravený a stačilo mi to na tu B třídu. Občas si choďte zakopat, nejenom na tu přípravu. Kolik za sezónu dáváš gólu, protože ty jsi útočník fotbalový. Já jsem útočník a ono to nechci říkat, kolik dávám gólu, protože ono to pak bude znít jako samochvále, jo, ale to ne, hodně ne, ale samozřejmě od útočníka se čeká gól a když za zápas dá jeden, tak si myslím, že jsou všichni spokojení a vyhraje se třeba 1-0, tak je to super. A ještě řekni název toho klubu. FC Titanic Srch. Tak teď ho budeme určitě sledovat. No a co ryby? To je vlastně poslední takový téma. Ryby, další tvoje velká vášeň. Co se v tomhletom roční období dá chytat? Je to moje veliká vášeň, ale já jsem začal poměrně pozdě, protože v roce 2014 jsem teprve začal. Jo, tak nějak mě to chytlo, protože máme na vesnici menší soukromý rybník, kde jsem malej chtěl chytat, chodit, tak jsem začal chodit s ním a začalo mě to bavit. A pak teprve jsem zjistil, že mi to naplňuje a že to chci dělat a věnuju tomu 100%, myslím jako nasazení těm rybám, protože já si jdu, samozřejmě jsem rybář takový, který chytne rybu a pustí. Já si ryby žádný neberu, ale mám to stejný jak s hokejem a manželka se mi kolikrát doma smála, protože já si neodpočinu na rybách, já chci vyhrát nad tou rybu, takže já ji chci zdolat, chci ji chytit a samozřejmě, když mi to nejde, po 4-5 hodinách, když tam se třeba půl dne, jo, tak vymýšlím, jsem to řekl, čas byl špatný, třeba už po hodině vymýšlím jinou strategii, protože mi to nejde, tak abych ty ryby přelstil a vyhrál jsem. Kolikrát se mi to nedaří, sedím tam zbytečně a jdu domů s prázdnou, jo. A bez vítězství, ne, že bych zdolal rybu, ale jsem prostě takový do toho, musím říct, nespisovně zažraný, prostě, že mě to strašně naplňuje a baví. Nějaký kapitální úlovek? Kapitální úlovek, tak já chytám jenom na svazové vodě a rybáři se mi možná budou smát, pro mě kapitální úlovek je 12,5 kg. Co? Jaká ryba? Kapr. To jsem neřekl. Kaprař. Tak, to jsem právě chtěl dodat. Kaprař. Ale vyzkoušel jsem si samozřejmě jiný technik lovu, ale pro mě ta kaprařina je asi nejlepší a jenom svazovou vodu, já soukromý zatím nechci a vyhýbám si. Takže moc děkuju za čas a za tenhle ten rozhovor. Přejeme ti hodně takových úlovků, samozřejmě bychom tě radši viděli, když soupeřovi brankáři loví puk ze sítě a to už pravděpodobně
asi můžeme říct definitivně neuvidíme. My ti moc děkujeme za celou tu hokejovou kariéru a já myslím, že i fanoušci hokeje nejenom tady v Pardubicích, ale ve všech klubech, kde si hrál, že jim to bude hodně líto, ale prostě čas nezastavíš a my si to všichni uvědomujeme. Takže ještě jednou moc děkujeme Tomáši za celou kariéru. Děkuju, děkuju vám. Koukal, Rolinek šanci, gól! A Rolinek jede na Gustafsona, Tomáš Rolinek, gól! Tak to je začátek! Rolinek a gól! Znovu Rolinek s koukalem, Rolinko a gól! Tak Tomáši, takhle to půjde! Petra,